Takže lidi, máme pohled na novou mapu. Tady vidíme první trezor, Cream City. Tady celá tahle lokace, kde byl ten Magic Forest, nevím, jak se to přesně jmenovalo, prostě toto. Se to nám změnilo, tady je nějaká nová hora a kolem toho je nějaký mrak. Tady je další to. Tady v Musket Meadows, já si asi padnu sem. Tady je taky nová lokace. Tady je i označení nějaký, ale taky bych se chtěl kouknout sem. Tady, tam budou asi ty doly, jak jsou nový. A tam si padnem, když tak příští hru. Tak jo. Tamhle už vidím celý zlatý hory. OK, tamhle to svítí. Možná bude nějaký koncert zas, ale to je spíš jako světla nějaký. Tam možná bude ta banka. Jsme viděli. Jsme viděli. To je vlk, jako znak toho padoucha hlavního, co máme v téhle sezóně. Tak jo. Taky vlak, na ten se těším, až ho prozkoumám. A ty mraky jsou hrozný. Fuj. Ale ty jsou kolem toho celého. Tak dávejte si bacha na ty mraky hlavně. Spadnu sem. Tam to vypadá bezpečně, jestli mi tam nikdo nepadne. Je to takový... Teď bude na začátku sezóny sem padat hodně lidí. Na ty boss lokace, ale potom to snad trochu zmírní. O, takhle. Boom, back. Nový ARko. A bomba, OK. To jsme viděli několikrát už v traileru. Takže ty už jsou trochu známí. Ty si nechám, s ním by měl jít otevřít trezor a tady vidíme další to zlato. OK. Trochu se bojím tady. Protože jenom té boss lokace chodí sem strašně lidí. Kdybych ji vyhrál, tak bych se kurňa vůbec nezlobil. Neměla čak v ruce? Nějaký nový spleše? Házím. Zlatý spleše? Jsem po nich rychlejší asi. Berem auk. Ty kráso, já i rychleji sničím. Ty kráso, to byl speed up. Týpka má laserovku. A brokovnici. A já nemám matro. Týpka má všechno a já nemám nic. Chceš, že to vybouchne? Asi jo, co? Jo. Vybouchlo to. Laserovka. Chaos. Vyzkoušíme. Hustá laserovka. Když by to tady chtělo vyfajtit a taky brokovnici by to chtělo. Budu si dávat bacha. Tady. Určitě budou všude cápci. Tamhle. Bomba. Co zvláštní bomba? Co dělá? Ona to postupně ničí. Věci kolem ní. OK. Teď
jsem spadnul někam dolů, kam jsem vůbec nechtěl. Oh no. Dole je to nebezpečný. Jak se mám dostat? Tady je to, boss. Tady není boss. OK, to byly jenom gardi. Boss je někde tady. Asi nahoře bude. Tak jdem nahoru. Sorry, že teď moc nekomentuju, ale děje se tady moc věcí naraz. Nevím, co mám přímo dělat. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Jak jsem říkal, děje se tady moc věcí, je tu moc lidí. Nějaký auto se tam spawnulo, kámo. Auto. Jak dobrý trička tady jsou. Ale auto, kámo. Nějaký armor. Autíčko. Hustý. OK, tady jsme v nejvyšším patře. Ale ten boss, tohle ta maska by měl být boss, ne? To je někde tady. To je tam dole. Lidi, to je tam dole. Dolů jdem, dolů. To je strašně moc materiálu, to je asi z těch bomb. Funguje to? Ne, jak se to máme dostat? Oh my god. Tady je trezor. Co to je za buzbar? Co to je? No. Cápek to vidí, že to otvírám. Tak jestli sem přijde, tak sem dát. Nedobrý, on fajtí ty gardy. On mi to pomáhá otvírat. Jas, kámo, borče, pojď. Zabíjej je. Oh no, oh no, oh no, oh no. To nevyšlo. To vůbec nevyšlo. Pokud chcete vědět, jak bude... A teďka ta hrůza. Tento zubař byl tak zapálený do své práce, že místo sešlápnutí ovládacího pedálu stiskl nohu své asistentky. Asistentka, aniž by zaváhala, sešlápla pedál místo lékaře v dokonalé synchronizaci. Společně bezchybně dokončili zákrok, čímž předvedli svou výjimečnou týmovou práci a koordinaci. Tento zubař byl...
Tak jo lidi, možná jsme si mohli teď padnout někam do Masked Meadows. Možná tady to bude lepší a tady teď to bude moc her takový, že moc všeho. Tady je Battle Pass, jo, kámo. Tak to jsem si nikdy nevšiml, třeba, že to je Battle Pass. Tak nevadí, žádný kámoš ještě nehraje? Ne, nevadí. Ale tak jo, jdem do Masked Meadows. A potom bych chtěl zajít sem. Já si myslím, že tady budou ty doly. Tam je jako Ditcoin asi. Ditcoin. Nevím, ale podle mě tam budou ty doly. Takže tam si zajdem nejspíš potom. Ale chtěl bych otevřít aspoň jednou ten trezor. Si padnem rovnou sem? Ne, jdem do trezoru. Zkusíme otevřít trezor a potom tam půjdem. OK. Tak kolik lidí sem padá? Jeden. OK. Všechny asi padají do těch větších. Ale já potřebuji aspoň z začátku dostat jednu brokovnici. Stačí mi úplně jedna. Jedna mi bohatě stačí. Jenom jedna brokovnice. Nebo já mám asi smůlu a v téhle sezóně na začátku nebudu dostávat brokovnice. To bych byl dost smutný, protože bych chtěl oskoušet. Mám laserovku, OK, to je dobrá. Máme další bomby. Krása, zlato. To je hodně dobrý. Tak. To si přehodím. Tady je motorka. Guard. Tak to bez zabiju. OK. To taky. OK. Nebo já chci radši zkoušet tu novou. Konečně brokovnice, hoši. Zkouším tu zbraň i. A kde je trezor? Trezůrku? Tady seš trezůrku. Já to na to hodím. A teď musím podle mě zabíjet ty strážný. Jo, musím. Teď to budu zabíjet. Nechte mě. To je boss. Jestli kvůli tobě už nemám ammo. No, oh no. Oh no. Nemám matro. Moc chaotický. Oh my God. Tak jo, tohle by bylo pro tuhle sezónu všechno. Bohužel jsme nedokázali otevřít trezor, nebyli jsme tak dobrý lupiči. Ani mytiku jsme našli, ale očekávajte ještě další video. Tak jo, já jdu.